Mi zaspívej kočka leze dírou. Kočka leze dírou, pes otken, pes otken, pes otken, pes otken. Nebude-li. Pešet nesmoknem. A když bude pršet? Nesmoknem. Zmokneme. Zmokneme. Na sluníčku. Zase uschne. Ne. Dobrý den, paní Kmenová. A skákal pes. Šel za ním. Myslí bez pelo nad koplou lou. Pejsku náš, co děláš? Žasta. Já jsem štál. Překvík. A mluvím sám. Hop. Skákal.